Vítám u dalšího dílu z bloku Brawl Stars a dneska si dáme takový video, že musíme 8150 pohárků musíme teďka získat. Dobře, ještě uvidíme, jak nám to dneska půjde. Jestli nám to půjde dobře, tak dáme do 300 pohárků. A můžeme jít na to, mám na tohle quest a je to mega nejček docela, tak jakoby, pak máme jako tady Ems, jsem se otevřel. Pak máme tady Baby, co a můžeme jít na věc. Ještě jednu věc, dej odběr a like. A u dalšího dílu dej like a odběr. Když bude další díl, tak dej like a odběr a bude to lepší. Protože zase jako prosím dejte tam fakt jako ty follow teda odběratele. Protože já chci být taky ten jako youtuber a tak dále a jako já jsem docela nováček. Tak dále. Dostala. Kamo, hoši, to je dostatelný bomby. Hej, bloku, tak pome. To se s tebou vyřídím, hele, chlapi, jo, malej. Tak, dobrý, vyřízeno. Tak, tady to co musíme vidět. Aha, tak to bylo jednoduchý win, kámo. Hej, jo. Běžte na Twitch Janpan 78907, je to nejlepší streamer, nevím, proč jsem dal dolové. Start drop, nic nám nepadlo. Jo. Dobrý. Tak jdem. No, je to špatný hráče. Nevím, jak nic. Jdem. Jdem si Zoja. Chcípou, ok, XZD, Jarla. Dead. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, 5. Tady mám. Ty jsi mi to vyžrala. Tak nic, no. XD. Lidi, tady napsáno dej odběr. Tak lidi, měli byste to napravit a jdem na to, ale ještě jedno. Ono se to musí smazat, jinak nemůžeme jít hrát. Prosím, dejte odběr a like, aby se to dalo pryč. Děkuji, kdo dal like a odběr. Moc si toho vážím a jdem dál. Jo, jdem dál. Jdem dál. Let's go! Tak. Jsme z hráče, jakoby, můžu říct. Běžíme tam někdo, mám 3. Tak to nic, no. Tak to mám 5. Jo. I pak lakaj, potitilo, koloko, i sumadesti. A pojď! Pojď do mě, no pojď! Sala šoudám. I GG prorazu, kámo. GG. Máme všechny questy splněny. Jdem na další quest, to musím hrát. Máme start dropík a nic tam nepadlo, bohužel nic.
Dáme si M-sku, hele. Dáme si M-sku. Tak. Mám na ní quest a jdem za tím hrát. Tak, koho tam bude mít zase opět. Žádný ranker, kámo. Skoro nikdo nehrál rankery. Hey! Yo! X-Brow. That? Ne, ty půjdeš jako. Kamo, oni jdou po mě dva. Oni šli po mě dva, če. Lidi, oni šli po mě dva, kamo. Oni šli po mě dva, chápete to? Nic, teď je to zase prodloužený video, ok. Omlouvám se lidi, že to je moc dlouhý, protože jako snažíme se dostat k pohárkům. A když bude mít 10 tisíc pohárků, tak udělám video, abyste dali hodně odběratelů. A stream, jak se k tomu blížím, no. Třeba když budu mít 999, tak dáme jednu hru. A dáme třeba soutěž o něco. Ještě uvidíme. Třeba. Dáme třeba o něco soutěž. A můžeme uvidět, třeba si zahrát jednou se mnou. Nebo s mými kamarádi s vámi. Mí kamarádi. Kamo, ta M-ska je strašně debilní. Ta M-ska je debil! Dobrý. Jsme to dali. 3 hráč. Předtím je? Tak jsem dohrál už. Co děláš, bro? Mrtvej, bro. X, GG. GG. To jsem nemusel dělat. XD. Tam to nemusel dělat. Ale jdem na další hru. Tak to máme teď. Bude to třeba trvat asi 11-20 minut, třeba jako. Když to uděláme přes tu M-skokem, to je strašně. Webne. GG. GG, jdem dál. Jdem dál. Tak co? Challenge versus slova. Kdo vyhrál? Nikdo. Ani jeden. Já potřebuji. Nic zajímavého. Tak. Jsou tady start verbiky, přežil jsem to. M versus slova. Winner ends. OK.
Spinner ends. Okay. Jo. No nic, no. Něco. Není. 80. To mám rád. Nic, musíme teďka vyhrávat. Ten na to, sorry, to mám koukám, ona furt chodí. Kámo, to jsou no-scopy. No-scope. Čau. Pitomá Wi-Fi, kámo. Jenom furt tohle, bro, kámo, kdyby jsem to neměl. Tu pitomou Wi-Fi, kdyby mi šla, kámo, tak už je mrtvá. Ach jo, těším se, že budu tady to. Jako tady toho už mám malá. Dead Edgar, kámo. I GG. Když vezmete něco na dálku, tak to je mega OP. Třeba real. Ne. Já tě slyším. Já ti záda, chlape. GG. Zabije mě medvěd. GG. Tak, dobrý. Tak, jsem tady prostřed. Buh! Dead. Jsi dělá bomby, pecky, co? Pak to nedáš, bro. Třeba jako i teď. Jsem tě úplně dal, jak nic. To je legendárka. Jak se říká, že je prý nejdobřejší z legendárek. Prej, že je nejdobřejší. XGG. Prej, že je nejdobřejší, kámo. Ale já jsem dobrý. GG, lidi. Jsem se rozhodl, lidi, dáme ten do 150, protože já musím fakt pomáhat dále. Nic, teď tu máme jako docela nejťak, jak jsem dal jako ten win proti té dobrý legendáce. Ježišmarja, to je ich to. To je debil. To je můj. Nechte toho. Pitoma Piper, kámo. Prečo to robíš? Tak to budem hodinu a půl, protože někde vyhrávám, někde prohrávám, někde vyhrávám, někde prohrávám. Ten na to, co to jsem měl legendárka, jaká je vypělý. Počkej, jak to nedává na dálku?
Co dává na dálku, to mohla třeba. Netrefil? Netrefil, no, děkuji. 200? Já potřebuji teď na blízko, a po mně bude nahánět. Mhm. Kurňa. 4. místo, ale dobrý. Nic, jdem skončit video. Až příštím videu se dostaneme do 150 a aby to nebylo moc dlouhý pro vás. Tak zatím čau. Dejte odběr a like a budu moc rád a vděčný. Tak čau.